Já osobně tedy klimatickou krizi, klimatickou změnu považuji za jedno z největších rizik. Připravila jsem si sérii článků o etických aspektech klimatické krize. Bohužel klimatická krize se stala předmětem různého popírání, zlehčování, delegitimizování ze strany různých skupin. Ty témata, kterými se chci zabývat, budou vycházet každý měsíc a budou se snažit pokrýt skutečně to co nejširší spektrum otázek, těch etických otázek spojených s klimatickou změnou, ať už se jedná o otázky zodpovědnosti těch, kteří způsobili klimatickou změnu, nerovnosti mezi globálním severem, globálním jihem, nerovnosti uvnitř společností, férové socioekologické transformace, globálních společných statků, jak má být nastaveny ty formy spolupráce mezinárodním kontextu, jak se dívat na klimatická hnutí a jaké etické otázky vznáší různé nové technologie. Já jsem akademik, jsem politoložka, zabývám se mezinárodní environmentální politikou, klimatickou změnou a klimatickou spravedlností a doufám, že přispějí trošku k vyjasnění toho důležitosti toho problému právě z té etické perspektivy a těším se na vaše reakce. Zdravím vás.